Takže čau lidi, mě jmenuje Fordas a dneska se tady zahrajeme Bed Wars, ale můžu používat jenom vlnu. Tak doufám, že vás tohle video bude bavit a jdeme na to. Ale ještě před začátkem videa, tak bych chtěl poprosit, aby vzal odběr a zvoneček, ať nic neunikne a jdeme na to. Tak, já se tady skočím do solíček a tím, že budu moct používat jenom vlnu, že nemůžu používat jiný bloky, jinak nástroje budu moct používat všechny. Nejenom, že budu moct i zabíjet vlnou, ale že budu moct obstavit postel jenom vlnou. Což bude hodně těžký, aby mě nikdo do tu postel nezničil, protože vlna se vrátí jednoduše nůžkama. Tak je tady lidí. 7 z 8. Už je tady 8, nice. Tak, jsme růžoví. Tady vezmeme pár těch. A jdeme si obstavit postel ze začátku. Tak. To máme. Teď si koupím další bloky. 40, tady se dostavit pro diamanty. Ať to máme co nejdřív. Protože čím dřív budeme mít diamanty, tím víc nám budou padat irony, goldy, všechno. A tím lepší můžu mít věci. Ne, on mě zhodil. Ne, on jde na mě. GG. Nice, mrtvej. Tak nemáme postav, můžu použít jenom vlnu. Skupíme ironové, když už teda. Tohle si. On jde na mě. Tak pojď no. Počkej, on má autokliker, viděli jste to? On prostě tam položil tři bloky naraz. Tohle je nejlepší. Ne, to je špatná mapa, ona je nová. Tak tu předtím musím. No, jsou tady 4 hráči, tak si musím chvilku počkat. Už jsou tady všichni. No. Vypadá to, že ty ostrovy jsou hodně blízko sebe, vždycky 2. Bude zajímavý. No. Tak, jdeme na to. Tak, jsme zelení, kde máme diamanty. Vedle nás jsou modří a vypadá se na cyan. Takový, ne, to je žlutý. Bylo by dobrý, kdyby proti mě nebyl nějaký Skywarsák. Protože většinou Skywarsáci pušujou a když někdo pušuje, jak je to špatný. Jo, co bych si obstavil to postel, to je chytrý. Já bych se taky mohl trošku více obestavět. A můžu použít jenom vlnu, takže si tady nakupím pár vlny. Takhle. Ještě jednu vrstvu. Tak. Jdu si koupit lepší meč. Tady to jde hrozně rychle. Kolik stojí ten? 2, nice. Kolik stojí TNTčko? 4. Firewall 40, nice. Mám 2 firewally, goldy si uložím. A já do tamto capka ještě si koupím to. Nůžka tam toho čápka jdu pušnout. Stavím se takhle nahoru, takže by mě nemusel zhodit.
Nice. Sakra, tak sakyrku mě nenapadlo si koupit. To má Einstone. To má Einstone, tak krumpáč jsem si fakt jako nekoupil. Ne. Ach jo. Takže teďka primárně, jak jsem musel koupit to krumpáč, protože... Takže tak a krumpáč. Ještě ty firewall jsem nějaký chtěl. No jeden to stačí. No to chci. Aha. No to je tím, že tam jenom ta vlna. Tak tady ten je špatný. Tady... Teďka bych mohl... Tady ten je špatný, takže bych teďka mohl tohle zabít. Nice. No. Ach jo. Ukáž, jaká je to mapa? Jo, to je dobrá. To je moje oblíbená. A zase zelení jsme. Tak, postavíme si krásný postel. Musíme víc. To nečekat bych, že prostě používat jenom vlnu bude taková challenge. Takže schválně vymyslel něco lehkého, aby to zvládla i já. Ono to je docela těžký, hej. Nebo teda, buď já jsem úplný loupák, nebo je to těžký. Což spíš to druhý, teda první. Rengold. Kde je? Rengold. Nahuda. Tak. A tak. Už ten čec je. Tak máme 2 firewally. Červený už umřel. Ten růžový už ani není. Já nevím, jestli to pušuje všechno ten modrý, ne? Jo, to pušuje modrý a on je vedle mě. Doufám, že není doma, protože si cukr se na posteli. On má odkrytou. On prostě má odkrytou postel. A je mu to jedno. Buď je extrémně dobrý. Buď je extrémně dobrý, nebo hraje challenge. Jedno z toho. Tak. Vstal pryč. Tady uvědomou něj. Ne, já jsem se odpal do vojdu. A on teďka půjde na mě. Oh no. Ne, já jsem to netrefil. První moc se teďka bojí. Proto na mě nešel.
Ale on neví, že já mám jenom vlnu tam. Kdyby to věděl, tak samozřejmě už mě pušuje. Jaha, on se šel něco koupit a už na mě jde. Ne, oh my god, já jsem... On má sharpness. Ty vogo, hej, ten modrý, dobrý. To nechci mít znova v týmu tady. Tak, teď jsem jaký, teď jsem bílej. Tady. No super, koupil 2 kamenný meče, mám. Tak, obstavím si trošku postel. Co tohle? Nevím. Tak, koupíme si lepší meč. To můžu vyhodit. A teďka. Ty vogo, tady zase někdo pušuje. Červený. Ne. Žlutý pušuje. Já potřebuju ty irony a koupím si víc vlny. Nice. Jsem se bál, že zase chcípnu teďka takhle rychle. Ale díky kámo, že jsi mě udělal cestu. Aspoň nemusím to. Musím plýtvat. Ne, teď už já neumím házet firewally. A buď tohle trvá 5 sekund, než já si vzpomínám, jak mě to zničí. No. No, jako co to je? Ne, pane, dáme poslední hru. Dáme poslední hru a teď to musím dát aspoň do, nevím, to musím přežít díl, já vždycky chcípnu. Ježišmarja. Já to většinou chcípnu docela brzo. To mám diamanty přímo vedle sebe. On jsem staví ten zelený a ten je dobrý. Mám mi speed bridge. No to mi hodně lidí jako, ale lepší než já je. What? Jak to stihl? No tohle nebyla hra, dámy a pánové. Tohle nebyla hra. Waiting for more players. Tak jo. Kolik nás tady je? 7. Nice. Teď musím přežít díl zas.
Teď jsem vůbec nepřežil, jsem chcípl hned jako první. Ukáž? Nevím. Že tady to všechno úplně daleko od sebe nepřijde. Kde jsou diamanty? Tamhle. Málo mám toho. Potřebuji vyřadit toho, ze kterým mám ty diamanty. Jo, aha, no tak tam jsou dva vedle sebe dobří. Třeba vyřadit toho s těma, co je vedle mě s diamantama, abych měl ty diamanty pro sebe. A mohl si to vyupgrade a už tam nejít, protože já musím jako kempit. Kempení bude moje jako věc, co tady budu dělat asi. Ale tady ti dva jsou dobře, si podíváme ten fight. Já si tím tady budu trošku to diamantů. Kdo tam vyhrál? Nevím, kdo ani naběhl ten modrej. Vyhrál. Na diamanty se ani nedívej. Sakra. Oh no, zkusím to. Oh, on spadl, hihi. Tak dobrý. Ještě 2 diamanty by to bylo dobrý. Já se tam toho bojím. Že on půjde na mě a zabije mě tady. Já mám jako dřevěný meč, že... Sem jde. Ne, aqua. Není modrý, škoda. 5 ještě jeden diamant. Tady vydržím. Sakra, už sem jde. No dobrý, nejde sem. Prosím, nechoď sem. Červený tým je eliminován, kam už jenom 4 týmy se mnou. Dobrý, jdem, rychle. Tady si koupíme u tohle. Teď potřebuju tady ty věci, co mi sem naházely. No už je tady. No. Tak nic, no. Ten byl dobrý, prostě. No a jdeme opravdu, doufám, že se vám tohle video líbilo a uvidíme se příští pondělí a čtvrtek a zatím čau.